Tak pane Frťo, teď asi velký zklamání po zápase. Tak samozřejmě, že to je zklamání, protože vypadli jsme v zápase, v kterým jsme dostali góla hned z prvního rohu úvodu. Absolutně nepochopitelný, neskutečný, ale pořád jsme měli před sebou 90 minut, aby jsme s tím zápasem něco udělali. Kluci si myslím, že měli hlavně druhou půli dostatek golových příležitostí, ale i tohle je fotbal. Tohle je fotbal a někdy ta porážka je možná lepší, protože určité věci se opakují, určité věci musíme změnit a nedá se nic dělat. Jdeme dál. Není už teď nějaký problém v hlavách? Vypadá to, že prostě přihrávky nejdou, odskakují míče, je to prostě takový, že nic nejde. Tak ten výkon je třeba ze 70. části v hlavě, ale jestli se bojí hrát pohárový utkání s Radotinem, tak v tom případě nemá šanci vůbec nikdo se nikdy nikde prosadit. 100% je to v hlavách, ale ti kluci si myslím, že to, co říkám opakované, je to, žili nějaký svět, jejich růžový svět, uspokojení, sebeklamu a tohleto někdy i takováhle porážka snad některým otevře oči, aby si nemysleli, že jsou hotovýma fotbalistama, ani náhodou. Tohle jim tvrdím od prvního dne a to, že už jsme ve Slatinách dokázali odvrátit tu porážku, bylo o tom, že určitý charakter v těch klukách je 100%, ale to jsou přesně ty zápasy, kde prostě podceníte jednu, dvě situaci a ten nahoře už vám to nevrátí. Jak teď budete s týmem pracovat po psychické stránce? Prošel nebo prochází docela těžkým obdobím? Nemají nejmenší důvod, aby byli psychicky nějak rozladěni. Absolutně. Tohle to já vůbec neberu, nějaká psychika. Ne, oni jsou prostě placeni za to, aby byli vždy 100% připraveni a odváděli výkon a nějaká psychika, že by po tady tom vypadnutí z poháru, že by se měli zlomit nebo že by to mělo mít vliv na další nedělní utkání, to absolutně nepřipouštím. A ještě poslední věc, vyzkoušel jste rozestavení se třemi obránci, respektive se třemi stopery. A co vás k tomu vedlo a je to nějaká varianta, kterou budeme používat i do budoucnosti? Tak já jsem tohle rozestavení praktikoval už těch, hlavně ve Varnsdorfu a myslím si, že dneska jsme to držení míče měli, my jsme prostě byli schopni si vytvořit gólové šance, ale ono tohle není o rozestavení, tohle je o přístupu, tohle je o tom, jak proměňujete šance, jak si nabíháte, jak jste ochotní jít do bolesti a to právě u hodně klukách tady nevidím pořád.